Doufám, že jste si všichni zaspívali tuhle tu nádhernou písničku od Karla Černocha Večerníček. A teďka nám hraje další Popelka. A je to krásný podzim, totiž nabádá k hrám. Podzim je totiž úplně na draka, ale tak nějak hezky, protože si draka můžete postavit. Tak jak? Takže sežeňte si lehký dřevěný laťky, to máte určitě běžně doma, zvlášť Pražáci. Hedvábný papír, krepový papír, mašličky nebo proužky, látky, provázek, lepidlo, nůžky, fixy, pastelky, barvičky a lepidla. Všechny běžné věci, co máte doma. No jasně, běžně v kabelce tohle to nosím. Všechno, i ty tyčky. Když ne, zítra si to koupím a samozřejmě si udělám svýho draka. Ale pozor, protože s podzimem souvisí taky dělání ohýnku, tak pouštějte draka v dostatečné vzdálenosti od ohně, ať vám hnedka neschoří. A hlavně pozor od elektrických drátů. No a jak si toho draka uděláte, tak nám pošlete fotku, jak vypadá.